Nekousej ho. No, počkej, ještě tam on. Hele. Nebo. Dej jí, dej jí. On jí nedá. Dej jí, dej jí. Ty to umíš. Dej jí. On jí nedá. On jí prostě nedá tam. Dej jí. Simonko, jsi tam ještě? Ne. Ne. Jí. On jí nedá. A proč ho dáváš, když? Ona tam jde. Ona tam jde. Já nevím, jestli se s ním chce hrát, nebo... Ona si chce hrát, no, ale on nechce. No. No. Švíčí už mělo poučil. Nekousej ho. To je otec, pojď sem ty vole. Já vám kusím z boku asi. To je pluk, já to pak dám pryč. Já vím, já jsem to čekal, že bude srát. Co se dělaj? Neboj se, podívej se chlupatá ty vole. On se s ní nechce ani právě? Nechce. A už ji kousnu. Dej jí, neboj se. Ona je hodná, ona dělá to. Hlavu. Au, je ne, vole. Do nohy je kousne. On má pindíka. Má, no. Nevíš ty dva koule, jaký má. A to je jako pindíko, ten malý. No. Toto jsou koule, tohle jsou koule a ten má pindíka. No a bude srát. Dobrý, no, super. To je udělal pan Bubku. Strachy. Chuj tě chlupu, ty vole. Dej jí, umíš to. Čo? Dej jí. Dej jí. Ne mě, vole. On určitě říká, nech mě, má, nech mě. Já si nerozumím, Moniko. Dej, dej. Má chlupy v hubě. A on je fakt zlej, ale on když se dá, tak on umí. No počkej, až jí kousem, no. Až jí zdrte, no. Ji udržíš. On to umí. On čeká jenom, kdy bude. A mi kousal hodně. Asi jo, když je řvala. Když je řvala. Jakoby králiči. A že jak hlas ona dělá takhle, úplně vždycky se mnou sere. Výpady. Ale nebojí se to. Dej jí, neboj se. Mám jí nečo. Otče, neboj, neboj se. Otče, neboj, umíš to. Neboj se, dej si, dej si, čo? Dej jí. To jsou bytky. Počkej, ještě jak na ty. Dej jí. Dej jí. Ne mě, vole.
Karla vždycky dá tohle úplně blízak. Je, jo. To jsou kočky, jo. A on taky umí. To jsou ale kočky, jo. My jsou takový. Co dělá, víš, šibety? Že je vši kousul. Tak dělej, ukaž se. Je vši kousul. No, ať by. Ukaž se. Ještě dál. Dělej, ukaž se. Teď jí kousnu, jo. Určitě, protože ještě chtěl utéct. No, hele, už nic. Jak nic nedělá, jak se bojí. Je čapková. Už se bojí. Dali. Tá šikovný chlapík. Šikovný. Ještě. Ať víš, že tam je malý stělej. Ještě. Umíš to. Ta šou chlape. No musí. Na první. No už má dost, protože už dostalo. Protože má strach. A soucí, jo. Aha. Už je bojí rukami. Ne, ale už mě zrálo. Ty má strach, ale šikovně, to víš, jo, šikovně, no, i když si kakal, to vůbec nevadí, neboj. A už má strach. A se to bude líst, neboj se. Ale on by jí nedal, kdyby mu nedala, jako kdyby mu nedala. Kva ty chlupy, už má strach, no. Tak ještě chvíli, šo? Pojďte. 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 Jestli když ho tě potom zase opět. Tak. To živý vysílání? Ne. A, jde. Jde. Taky dělali, dávě takhle. Počkej, vodě, počkej, aby se to posereš. To je šikovný chlapík. Šikovný chlapík. A šikovný chlapík. Šikovný chlapík. Drž se. Co ti říkáš, že ti už drhle? Vzpomíš, že tam máš listy. No, a jsem musel ještě 2 minuty, ale to je jedno. Dobrý chlape, dobrý. Jedal ses, jedal. Šikovně. Co ty chlupy, podívej ty chlupy. Chlupatě, no. Jaký mokrý chudák, ty vole. Já se bojí, že buď co? Jsi se bojí činčilí? To taky ty vole. A kočky ne, jo? A to toho jo? Ještě do prdele. Teď. Oni nic nedělají. Takové chlupatě. Sikomu. Ještě minutu. Jaký mokrý chudák ty vole. Ať je. Už tebe. Kousil, vole, počkej, vole. Pozor, jestli jsi si to nebyla? Ten blest, vole, co to je? Je to rozsvícené, jo? Ale když zkusil chvíli položit tady. On uteče. Ale uteče. Uteče. Uteče, on uteče. No, podívej, chlupatí ty vole.